My ale ještě nepřistáváme. Naopak, jedeme na vodu. A nebezpečnou vodu. Divokou soutěsku etiopské řeky Omo dosocila jen hrstka odvážlivců. A o pokoření jejího vydatného přítoku řeky Dinčie se nepokusil ještě nikdo. Tedy až na československý tým, který to učinil před několika dny. Šestičlenou expedici kromě řeky samotné zajímal také život původních obyvatel Afriky, kteří u soutoku Dinčie a Oma stále žijí. Otázkou je dokdy. Horní tok Oma a její přítok Dinčia dosud nejsou přesně zmapovány. Existují pouze satelitní snímky oblasti. Vodáci věděli jen to, že mají před sebou zhruba 120 kilometrů s převýšením asi 1000 metrů. Jejich nástupním místem byla vesnice Bonga v provincii Kafa, kde přes vědavými pohledy domorodců naložili expediční člun 3 metráky materiálu. Výprava po hliněné řece pak mohla začít. Ten první den, kdy jsme jeli po takový klidný říčce a my jsme se tam připadali, jak v tom Zemanově filmu Cesta do pravěku. A to, že to je rieka, která teče pralesom, tak vůbec tu nejsou krokodýly, to je dost divné. Ani jedného krokodýla jsme zatím neviděli. Já jsem vždycky byl první, zjistil jsem, jestli to jde nebo nejde, pak jsem kluku dal znamení a ty potom teda případně zastavili u břehu, začali jsme přenášet, anebo sousedali a takhle jsme vlastně jeli. Po 10 metrech, po 100 metrech jsme takhle pokračovali den co den. No. Slyšíte ten hukot, chlapci? Na vodě byli členové expedice každý den od rána do večera. Raft s těžkým nákladem ale museli stále častěji přenášet. Brzo se dostavila únava. Leckdy ten terén byl opravdu nepřístupný, že jsme museli slaňovat a využívat všemožné horolezecké techniky, aby jsme vůbec materiál přes nesízné peře dostali. Z otevřeného údolí se najednou stala hluboká soutěska uprostřed 2000. U soutoku s neznámou řekou se proud vody zdvojnásobil. Následovaly kolmé stěny a nesízné peřeje. V cestě nebylo možné pokračovat. Ravce navíc při přenášení natrhl a posádka přišla o polovinu zásob jídla. Poranění ruk, nohou. Stále jsme klouzali po kamenech, prosekávali se mačetou přes trnité rostliny. Vydatný déšť vedl hladinu řeky a tak nezbývalo, než hledat nouzové útočiště uprostřed džungle. Na hrdinství nebyl čas. Vodáci se rozhodli požádat českou ambasádu o pomoc prostřednictvím satelitního telefonu. Krizový štáb etiopské vlády pro ně nakonec vyslal vojenskou helikoptéru. Vrtulník zlétl, vrtulník se dostal k nám podle GPS úřadnic. Nicméně údolí bylo natolik husté, natolik příkré, že pilot nenašel místo vhodné k přistání. Ve skalní průrvě u soutoku museli vodáci nechat veškerý těžký materiál. Jen nalehko se vydali hledat cestu džunglí a měli štěstí, potkali domorodce, kteří je přivedli do své vesnice Šama. Vodáci byli zřejmě prvními bělochy, které tam kde viděli. Lidé z té vesnice Šama se nám nabídli, že nám pomůžou zachránit materiál, který my jsme nechali vlastně na soutoku, kde jsme skončili. A když se dozvěděli, že tam je kytara a že jsme ochotní vlastně ji vyměnit za tu pomoc, tak se zmobilizovala půlka vesnice a vyrazili pro všechny ty věci, takže zůstala tam kytara. Provincie Kafa, kde celá expedice začala, je podle mezinárodních studií prvním místem na světě, kde se objevila káva. Pije se tam na tisíc způsobů a její pěstitelé jsou na svá políčka pyšní. Velice často se tam kouří a je to teda výborné. Dokonce se káva pije i na slano. Československá expedice byla první a zároveň možná i poslední, která se do oblasti vypravila. Příští rok se totiž má začít stavět přehrada pod její hladinou. Mohutné peřeje přítoků řeky Omo navždy zmizí.